Pojďme se podívat za Radkem Hrdinou, který dnes tráví čas s papoušky. A mě, Radku, strašně zaujalo v minulém vstupu, jak papoušek má své rozkládací lehátko, odpočívá. Oni jsou takový pohodáři? Naprostý, Olenko, naprostý. Je tady obrovská sranda, to, co předvádí papoušci tady. By stálo určitě za natočení celé 2 hodiny, je to obrovská legrace. Spousta z nich je taky šikovných. A jako třeba tady šéf gengu papoušků, tak ten je hodně jako zaměřený na cvičení, co jsem si všimnul za tu hodinu a půl. Hodně rád cvičí a hlavně rád cvičí on a nemá rád, když cvičí někdo jiný. To většinou je to jsem si všimli, že musí poutávat pozornost. Mají papoušci jsou hodně nároční na pozornost. A my v podstatě v našem zábavném papouším parku Ara Kakadu si snažíme ty papoušky představovat, jaký jsou, jaký mají vlastnosti a takovou zábavnou formou vlastně tyhle ty druhy papoušků lidem přiblížit. Jo, my máme vlastně 5 druhů arů, tady Ara Araruna je úplně nejběžnější z těch arů. Pak máme aru zelenokřídlýho Arnýho, to je tamhle ten. Pak máme aru hyacintovýho Oscara, ten je největší, to je největší papoušek světa. To byl ten modrý. To byl ten modrej. Uh-huh. A Ara Caninda Rio, to je takový ten menší, co vypadá podobně jako Erik, akorát je teda menší, má oranžovější oranžovou. A ty záda má s nádechem do zelený. A ten je velmi vzácný, těch je kolem 100 na celém světě ve volné přírodě. No a potom máme vlastně 3 druhy kakadů. Jo, kakadu molucká lady, kakadu žlutočičlatý Angelo, kakadu palmový Max, ten je velmi vzácný. A tady pak máme žakouška. Erik si sní ořech, vidíte, on se ho za chvíli rozlouskne. A tohle to je žako, jmenuje se Johnny a to je 4měsíční mláďátko. Teďka čerstvě mu bylo 4 měsíce. A já mám podezření, že George Lucas se inspiroval tímto druhem, protože pozor, když byste ho chvilku poslouchali, on mluví jako robot Zvězdných válek R2-D2. Ale stejně. To je ještě mláďátko, takže ten ještě nevyslovuje, ale jinak žako je úplně nejvíc mluvící papoušek na světě. Umí mluvit jako člověk úplně přesně na podobí lidský hlas, jakýkoliv zvuky. Takže si musíte dávat pozor, abyste ho neměli třeba v ložnici, protože pak návštěva se dozví, i co jste nechtěli zveřejňovat. Není dobrý ho mít třeba u záchodu, protože ty zvuky pak, když přijde návštěva, ona neví, že to je žako. Jo? Takže u toho žaka si musí člověk dávat pozor, co říká. Jo? A jinak Johnny, jak diváci neviděli, ale celou dobu, kdy jsme tady měli pauzu mezi vstupy, tak česal tady Radka. Fot mu přilítával na hlavu, chtěl ho česat. Potom přilítával na kameru, chtěl si tam pučovat nějaký ty kabílky a strašně ho to všechno zajímalo. Když Radek telefonoval, tak mu přilít na mobil a chtěl telefonovat za něj. No je hrozně hravé, je to opravdu mimino a dítě Johnny, ze všim. Johnny tady zabavoval vlastně celou přestávku. Pavle, my už jenom v rychlosti, protože jsem k vám samozřejmě lidi mohou dojet, zažít to, co jsem zažil teď tady já u vás celé ráno. Takže vlastně Šeberov, ale vy máte otevřeno celý týden, je to tak? Vždycky je to na objednání na našich webových stránkách, tak máme informace k těm zážitkům, máme několik druhů zážitků. Jsou 2-hodinový, 4-hodinový, 6-hodinový, no a u těch 4-6, tak tam si to lidi vyloženě užijou, mají to i s jídlem a mají to vyloženě, že vlastně sama i sprchování a spoustu věcí. Takže moc krát děkuju. Olinko, kdyby si chtěla, můžeš i sprchovat se z papoušky. Já ti pomaličku listě předávám slovo, přeji krásné ráno a budu se těšit zase zítra. Můžu si ho vzít domů? Ne, dobře.